Ahoj, No, hoži. to eskalovalo kvikle. Ahoj, hoši. Ahoj, hoši. Takže co říct, Fixy? No. Kdy jsi mi naposledy posílal kód na přihlášení do Twitche? Krásu, to bude hodně dlouho. Mm-hmm. To bude literárně jako hodně dlouho. Chtěl bys to teď kód? Půl roku možná dokonce, protože jako já jsem jo, normačů, no. Že jo? Takže bych se odhlásil jako... Jasně, já to taky nedělám, protože taky nepotřebuji si kód. No ty to neděláš, protože mu se streamuješ, že to je jasný. Aha, tak to jo, tak. Nicméně. Dawn of War, Soulstorm, Ultimato Apokalyptico. Molto bene. Moto bene. Moto. To je... Moto bene. Moto. Mladej ten, jsem mladej Veska Volker, moto bene. Mladej skýbaker. Je to v obyčejné. Tak ahoj Falange, Vojko, Side, Krígu. Ahoj Seve. Seve, proč tam nehraješ? Nemám rád skládanky pro děti, prostě tečka. Klidně se k nám můžeš připojit, pane Seviku, pokud bys si chtěl. Mě to došlo, proč je v chatu není s náma? Váno vás, jestli on nemá D&Dčko. To D&Dčko se odnamená. Kouká vzít svojí prdel, vole, lognout se za nějakou super národ, třeba za Tau, nebo to, co mu šlo naposledy. Tau. Jo, lid chce Seva. Sev, jako Grunt, že jo? Sev. To zní jako z nějaký arény, z nějaký prostě jako Kolosea. Jo, anebo jako Grunt, že jo. Aha. Jestli tady víš, co to je. Nevím, co je Grunt. Nevíš? Nevím, co je Grunt. Viděl jsi Pána prstenů? Viděl jsem Pána prstenů. Že tam bylo velký beradidlo, veliký beradidlo. No. Veliký. No. Proč mu rozflákali brány Minas Tirith? Ale Zemíko! Ahoj! Čau sebe! Ahoj, ne, já nevím, myslím, že chcete hrát jim jako takhle, jak jste? Ty vole, vždycky tě rádi uvidíme. Se nebudu vtírat, ne? Ty vole, vždycky. Jasně, Jirko. Hele, prosím tě, to já nechápu, já jsem myslel, že hraješ s Verdem furt jako ty čtvrtky, proto tě nikdy jako ne to. Ne, Verde má svůj vlastní D&D ve čtvrtek. Ach so. Takže myslím, že dva roky ignorují tvůj čtvrteční existenci, protože si myslím, že hraješ s Verdem dražák. Co jak prdel? Evidentně? Victory for Captain General? Oh no, prostě. Anyway! Victory for Captain General. Já to nemám co říct, bo. Dobře, ty jsi to založil, viď? Já jsem Růmka 26. Dobře, pane Růmko 26. CV? Už to zapínám. The man, the myth, the Růmka 26. The room of Stixon Zvancich. A to je hlasitý. Victory for Captain General. Jo, my to vlastně musíme hrát na... No, jasně. 3x3. Ne, my to musíme hrát na nejnižší textury. Nemusíme, už si můžeš zapnout to... Ten aktiv. Aby si měli dva zelený v tom launcheru. On se to jmenuje, zapneš si Soulstorm LAA Active a Graphiconfix LAA Active. A pak to bude fungovat i na aspoň střední grafice. Počkej, to si musím otevřít ten launcher na tom, na ploše. Takže bych na své ploši něco dokázal najít. To je Unification. Mod Manager, tady. Nedokážu mi najít Mod Manager. Takže? Well, actually. What? Jo, tady je jiný mod manager, který není ten samý mod manager, ale je to mod... I want to see a manager! Tak, Ultimate Apocalypse, a což je to tady mám zapnout? Prosím jo. Tě, zapneš... LAA Active, nebo není no, Active? No, LAA... Huj! LAA Active. Aktivo, imperativo. A pak si může dát medium. A teda persi si ten body zdej low, protože ten body zdej na 3,60 se mi to sekalo, tak nevím, jak to máš drsný teďkon stej. Ale to bylo proti Tyranidům, takže... No, tak proti Tyranidům, to sežere úplně všechno. Om, nom. Dokonce všechno, ano. True.
Jo, takže ano, ano, LA aktiv. A teď když to pustíš, tak by to mělo být nyny. Tak každý jste kumka? 26. 26. A fix stále vybírá mapu. Ano. Igor. A fix ještě přepí... Ty jsi to přepsal. Dobře, já jsem ty. To i... Děkuju. Ty jsi tak rychlej. A líbil se ti název. Jsi tak strašně rychlej, že úplně lituju tvojí partnerku. A líbil se ti název? Jako zadumal se nad tím trošku. Ale co tě tomu říct, všichni víme, že měsíc je desná milenka. Nice. OK. Tak jo. Jo, já to musím refreshnout, já tady čekám a... Já tady hledám ten refresh nejdřív. Kdo to kdo dělal tohle ujíčko, ty vole? Myslím, že to byl Monolith, v té době už to vlastně nebyl Monolith, 2004? Nevážně, kde je refresh? Je veliký. Je tady vůbec refresh? Jo, prostě ne, musíš kliknout na fixe, dát join game. Proč jsi zmizel? Pak klikneš na list of games, dvakrát na fixe a jsi tam. To na hovno. Yep. To je na hovno. Je hezký, že je hezký doky, že jsi vzal Dead Corps of Krieg. To je hezký. Já to nevědím. Ty máš takový štěstí, že piju kafe. Ty máš takový štěstí, že piju kafe, ty vole. Okáži, jsou dvě možnosti, buď máš peníze, nebo máš holku. Jo no. Myslím si, že jsi milionář. Samozřejmě, pokud nemáš holku, je v tom jednoduchý řešení, není problém, jsme schopni zařídit 10% slevu, ne šanci, 10% slevu na 10% šanci, věci, které ti zlepší tvůj osamělý život, než se chudák sám zastřelíš. To by vlastně teda tím pádem, kdyby se nabízely 10% šanci, tak by stačilo potkat jenom 10 ženských a prostě víš, že u jedný to vyjde. Zajímavé. Jako popravdě si myslím, že 10x po 10 by ti to mělo vždycky matematicky vyjít. Ale sadím se, že jedna z tu těch teorií byla vyvrácena nebo potvrzena v buď jak jsem potkal vaši matku, a nebo v South Parku. Já se s tím nebudu srát, beru tau. Takže budeš mňau, jo? Já jsem to řekl, jako... Mňau, ale jako... It was a joke. Joke. But... Ne, hele, jak jsem nedokázal tak dlouho najít tu mapu, tak mě to nasralo a prostě si to vymlátím na lajíčku. Jasně, a budeš prostě agresivní tau. Přesně, a mluvím. Fix bude prdelní fisty. Já jde budu fisting. Ukázat, jak mám, to není OP. Jo. Takže dáme si proti sobě tyranidy? Tak to přemýšlím, jestli Tau je dobrá volba teda. Já si myslím, že Tau je skvělá volba. Já myslím, že rozhodně si nejsem jistý, jestli jsou dva tyranidy na standard, říkáš, jo? Na rozjezd. Ale jako že to vždycky nás tyranidy, ahoj Kerol, že vždycky nás tyranidy prostě jako napracali do zadku. Co to ale... standardní tyranidy? Očucháme, prostě zjistíme. Proč prostě bojíš furt tyranidům? Proč nemáš třeba nějaký jiný přítele? Já mám rád brouky. Já rád zabijím brouky. No dobře. Jsi si jistý, že nejsi bloodin, čo? To jsou breberky, to je rozdíl. A dost. Tyranidama, ty vole, jako... Já to nemůžu prostě, jako... Neznám nikoho než Blood Angel, jak by byli tak strašně posedlí tyranidama. Mě tyranidi tak moc jakoby chytli tím svým lorem, co mají. Jakým? Jakože doslova prostě proti ním není žádná záchrana. Prostě prosím tě, kámo, já ti děkuji, jak funguje Games Workshop, jo. Jednoho dne přišli takový koslivci, palik terminátoři a měli velký pyramidy. A proti ním nebyla záchrana, protože prostě nakopali prdel tý první rase. Pak přišla jedna taková další věc, vole. Přišlo Imperium a Imperium nakopalo prdel Imperium, protože byl nejdrsnější z nejdrsnějších. A pak přišli démoni, kteří byli tak drsní, že všechno zničí. Teda zdravíme Abodona, co to nezvládl 3x, jo, jako člověk by si řekl, že to zvládne aspoň už tu desítku nějak dá. A nevím, jako vyber si kolik chceš, každá další problematická věc je nejhorší. Man of Iron, všechno mě zničit. Eldaři, nedá to říkám, ale všechno mě zničit. Dark Eldaři měli všechno zničit. Orci,
Botaní, s opomenutí. Je teda pravda, že je mimo Tau? Máte si vůbec někdo, že vyšli League of Botanem, tak jako nezvědává? Ale prostě doslova, jako pokud for Rock and Stone a to je jediný důvod, proč vznikli, vole. For Rock and Stone. Já jsem vůbec zapomněl, jak se to hraje, pánové. Já jsem zapomněl, jak ta mapa vůbec je debilní, vole. Já jsem zapomněl. To hrajeme mimochodem poprvý, pokud se nemýlím. Já jsem pokud nebyl jistý, jaký mod mám zapnout. Asi tak nějak, no. Hele, já už jsem si říkal, tyhle, to je nějaký malý, a pak jsem zjistil, ne, je to vlastně perfektně velký, je to ideálně, ideální velikost, to je. Jo, zahraj si Vanilla Soulstorm nebo Dark Crusade, tam ta kamera je úžasná, jak je přilepená, vole, k těch zemi. Jo! Je to odskrolovat, vůbec mě to nesere, ani trošku, jako. Ta kamera je nini. Kapera? Kapera, tek, kapela a... Jo, počkej, o tom se nebudeme bavit. No to jsme moc mladý, říkáš, jo? No ty určitě. Jasný, já už ne. Wow. Kam já bych chtěl být zase mladý, vladej pokoj. Přesně tak, už si sef a bude zpět. Být stále mlad. Jsi nepřál, být stále mlad. Tak jako já být... Kajako tu. Jo, když jdeš spát s kašlem a druhý den se objevíš na koncertě Karla Gotta. Jen tak přemýšlím. Já jsem nějaký pomalej, tyhle, najednou. A najednou tě navštíví Avengers, jako... To jo, když jsi v té dětské nemocnici, jo? Strik, paní doktorka mi ostříhala vlasy, jo, jo. Co je hodná paní doktorka, určitě si zobil. Strašný. To je trošku. Jakože... Černý humor. Trap. Jasně no. To je ten černý humor, co se nedůže zítřka. To není ten černý humor, jasně. Není ten černý humor, který hledáte. He's like the Bosnians you're looking for. Bosnian night! Yes, Lord. Yes, most beneficent one. Jo, samozřejmě, ty hraješ cihličky, že? Jo, no jasně. Cihličky jsou super cool. Kaš. Cihličky jsou super cool. Defending objective. Pak je tady liťák, samozřejmě. Jelo. Ač mám spánek bezesný, mě včera jsem... Kam nesměl s kobotama, vypadni jsem s kobotama, běsním do pryč. Ale kde budeme držet linii? Nevím, já mám tady most a přes ten most neprojdou. A já tady mám řeku a přes tu pravděpodobně projdou. Jako víš sebe, ale u tebe ten problém v tom, že oni se musí naučit plavat. Měl bys plavat. Až uvidí, co ty tam budeš dělat. Ty jsi aspoň garda, ty máš milion vojáků, já mám 4 chlapy a Joe'a. 4 chlapy a Joe'a. Tak jako všechno ty vlače tady umíš v lidi, jo? Já nemám milion vojáků, upřímně. Pletej si čísla, vole. Miliarda. Aha. Můžu jít i mimo vodičku, nebo jsem odkázaný na vodičku? Můžeš kam chceš, ale moc můj. Tak prý nemůžu jít mimo vodičku. Nemůžu jít mimo vodičku. Ne. How do I tau, ty vole? Jsi dlouho tau nehrál, viď? Tau. Xenocided. Blam. Xenocided, já stejně s ním budu pískat, tak jako... Xenos?
Tady? No tady? Co to může být? Ani možná. Ten Hornagaunt. It's a peaceful life. Man of your talents? Farming. Really? Andor je tak... Andor je tak perfektní film. Ty to neviděl, ale... Ty jsi ho viděl se mnou, ne? Já jsem ho viděl s tebou, ano. Což je šokující. Ale Andor... Jaký máš takové kamarády, vole? Ale Andor je fakt... Počkej, ty jsi neměl kamarády, já jsem zapomněl. No. Počkej, oni mi umřeli, nebo žijou? Tak je stáhnem. Poučíku, žijete nebo jste mrtví? Je možný, že jsme si prohodili role, fixy. Chápu, tohle z toho se mi běží, nestává. Je zima. Takže B se mi trošku vyprovokoval. Jde mi mohlo. Má B. Perhaps. The common. Ty vole, ještě že tady máme koně. Nic neumíte? Ne, jako opravdu, to je všecko. Neřekl, že ne. Takhle, já jsem řekl, víc neumíte a začínám stavět minový pole. Jasně, nebojím se, ale... Bobičený taunting, chápeš? Jasně, The common. The common! Kucí, ale mohli by se střílet, jako, já nevím, máte dostřel, ne, snad. You guys have dostřel. You guys are getting paid. Tyba, tak hoď si vole na tu, hoď si na farfázi, no. Koupím si big rifles. No, big kahunas rifles. Slyšel jsem, že něco velkýho, by the way. Já jsem nevypnul teda superstruktury, jako jo. Not why though. Já bych to pochopil, ty jsi nevypnul superstruktury. Takže abyste to pochopili, já. To teda chápeme, že jsi to posral. To nevypnul superstruktury. Zupa stupka. But I tried, so harder. In the end, it doesn't even matter. No, to jako jo, no. Doesn't even matter. Hey, Marketko. Cítil dobře. Hello. A stop, kurva, střílej, ty vole. Já jsem zapomněl, jak se přesouvá. Já jsem klikal levým a řekl si, ty kokoti nejdou, vole. To by to došlo. Proč nejdou, fixi, no? Já se ptám, proč. Proč nejdou? Tak dívaj, no. Miluje. Jajajajajaj, rývři už přichází mezi nás. A já se ptám. Demokrates nebo nedemokrates? Demokrates. Ne, prosím. A ty máš rád demokraté, Seba. Já vím, že máš. Mi nechybělo, vole. Kde kurva energie? Sorry. Energia. Byl ten problém stejný, no. Jakože... Je mi zima. Nebudu lhát, je mi zima. Mí kamarádi, s kterými Marketko hrajou, rozhodně neví, že s nima hrajou s PRM. Ale zase může být hůř. Může mít třeba... To by se mi blbě hrálo asi, jenom na prd. After all this time. Always. Ty máš problém. Jaký máš problém? Máš ten jiný problém. Rhino transport is prepared. Hell yeah, brother. Gathering intelligence. Getting into position. Rhino. Běž se napustit vaní, no jasně. Běž se napustit vaní. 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 Je mi jasný, ano, chápu, co jsi udělal, víš to. Fíluješ mě, říkáš. No, já tě fíluju. I got the fire. I got the feeling. I got the power. Myslím, že jsem přišel na hlavně problém stealth suitu.
Jsou stealth? Jsou stealth? Já je nemůžu najít. Oh yeah. Oh yeah, doreky. Doreky? Ty vole, jo, no. Kurva, nechci ty vole. Udělal si hospodu a chodili mu tam lidi prostě. Kde jsou ty stealthujty? Jakože Hormagaun ti už docela vydá, a už mají artillery. Výborně. Oh boy, here we go. Boj. Obojo. Obojo. I would like to pet this creature. Do not pet that Mary suicide bomber. Just a simple boop. A boop on the snoot. No, tak prostě... Počkáme, no. Co mi zbývá? And now we wait. Any second now. You see, red. Oh wait, it's blood. My god. Dear god. I've been teleporting red for 3 days. To něco znamená, ty svítivý točky. To něco znamená. Já vím, že to něco znamenalo, ale... Až to zjistím. Až to zjistím, jestli mě nepřejte, ty vole, prostě. Až to uvidím, tak tě s ním. Turetky nejsou k hovnu. Pošlu na moc drony, aby to nevypadalo. Dobře, nemuseli jsme asi posílat tak velký transport s těmi drony, ale nevadí, už jsme to uspali. Jú, drony! Yes, most beneficent man. Fascinou ty moji konskripti, co tam prostě drží tu linii furt stejně jako. To lesní konskripti, kong. Ano. Přesně tak. Konkiki, konkiki, kakakakaka. Konkikti jsou to lesní. To jsou lesní konkikti. Those goddamn konkikis. Jo, oni už tam mají ty velký bobičky, oni už tam mají lurkry. Jej, hurá, hurá. Shield generator? The fuck is this shit? Generátor! Horny gaunti samozřejmě. Nejlepší na světě. I just called to say... Musím zajet na chatu. Tak, co vidí tvé oko? Musím se na něj podívat. Na. Tata. Is this some kind of ye olde moment pro jako starší posluchače? Těžce. Pak ještě můžeme začít třeba v zemi se narodil krtek. Tam svoje mléko sál. No nic, je čas nasadit Chimera Assault, Kronus Pattern. A tam pošlu. V té správné barvě. Bum bum bum. Wow. Wow. O, mi naset ultramaríny, páčení ty ultramaríny. Ne, prosím. Ne? Ne. Nelíbí se? Ondřej, já tě prosím. Nelíbí se. Spějí, battlesuit, I'm fucking dying. No. Blbý je to, že už nemám koně. Ale jaha, mám to na párku. If you see the joke. Yes, most he's not funny. Yes, Lord. Yes, most beneficent one. Co prosím? Co jsi to dovolil, ty? Oni mě papají. Oni mě papají. Ježí dělaj, hala. Oni mě papají. Oni už mají Carnifexu, no to není Ninu. Já on si nedělá, tak no. A no. A co je kurva to, Hellfax? Jakože London die. No London die.
Ale ano, doktore, ano, dumlandan doj. Jakože doj, doj, doj. Lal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 
Tak rád, no je, tak rád. Díky tě, ne. To bylo jen tak tak, ty. The Fallen shall be forever remembered as the Emperor's finest. As the Emperor's finest. Ale já tady nechci říkat, jo. Ale ty čtyři Cardifexy mě absolutně ale neskutečně rozdrtili prdel. Jakože hodně jako prděl rozdrtit mě. Oni jsou totiž jako silní, si to nevíš, víš. Jakože literálně jsem zjistil, že oni silní být hodně, a lot. A ty je rozdrtit mě? Hardy daddy, what? Build routine 7 to 1 initiated. Já tam ten jen se adaptoval, jen se I will raise the machine spirit. The machine spirit. Ach šo. Klepal jste. Spáč se propudil. Kdo se nehrál Warcrafty, by the way? Co ti o to drží? Já tu verzi člověče se zase snažil najít, kde ji od pana Geeka mám a nemůžu ji najít. Strašný, škoda, že nemáš kámoši, kteří by ti to mohli poradit. Vyť? Takže až to bude efektivní a ne efektivní. No, vůzela ne. Oni mi už vůzeli. Jo, mám tady dva Cardifexy. Už to prdala, moje jednotky šly skrz celou tu jejich no to je jedno. Protože ti láskujou. I think řekl, not. Řekl, že to je spíš tím, že ty jednotky jsou karténní, ale jako... Já. Jakoby, můžeš si to vysvětlit více způsobama, ale to, že tě láskujou, zní líp, jako literárně. To je pravda. No, já si myslím. To jsem o tím nikdy nepřemýšlel. To je Mario, no. To chlapec se nezdá, jako. Wait, is eternal. Já vím, že je eternal. Považují se Carnifexy jako vozidla nebo jako hmota? Je to vozidlo, hevin. Takže tím pádem Meltaga nebo Multimelta. Mhm. Multimelta. Hele, to je ta krása Melty, můžeš to použít na všechno. Přesně tak, ale. Když nemáte Stubber, tak tam jdete Meltu. A když nemáte Meltu, tak tam nedávejte nic. Přesně. Tech Priest Babisa, ty vole. No, najednou vole člověk posílá rakety a my jim něco i děláme. Fascinující. No nic, je čas nasadit do Hellhoundu Meltagany. Dun dun dun, Meltagan, na. Okej, už to vidím. I don't care. Jich líp bez. To neznělo dobře. I don't care. I'll fuck it. Dobře. Marňáci. Eldar, ty jdi girlfriend, jako myslíš? Kámo, ty vole. Není jsi všichni dělají, ale kdo by řekl ne, ty vole, na ty, který Eldar GF, jako. Všichni dělají, já teda rozhodně ne. Já bych si s dovolením vzal. Hnusí, kde se přihlásím. Ježišmarja, začíná mít nějak trošičku problém. Už by měli, kde jsou ty lemany? Wait, is eternal. Mars Eternum. Mars Eternum. You know nothing, John Hart. Under fire. Under fire. Fire. Let them have it. At last. Back to back.
Orbital relay. I would like some new trooper. Yes, please. I would like some new relay. Leroy Jenkins. Leroy Jenkins. Oh, Víte, co se nemá dělat určitě s těma, s bazeliškama? No. Rozhodně není dobrý, když jdu dopředu. To je celkem není. Vanku Cej. Not mini, kinda. Proč mi umřeli všichni Sterngard veteráni, nevíte nikdo náhodou? To stalo. Hordokauti. Jakože oni mají 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oni mají 8. Jaký dobíváme ten blok? Jaký blok? Sovětský. Volný. Nevím, panikařil jsem. Commence orbital bombardment. Now we talking. Dobře, takže bych řekl, že standard teda lidi jsou kinda jako lehký. No, mně to teda tak úplně nepřipadá, ale dobře. Ne tím, že jsi na hovno. Wow, but yeah. Ahoj Aurora. Za koho hraje Sef? Za OP Tau, samozřejmě za OP Tau. Není pra... možná. Takhle, OP Tau nejsou OP, pokud... Pomoz mi sebe. Tak, přesně kvůli tomu. Jasně, nějaký, rychle tam hodit nějaký random lore, chápu. Jasně, random lore fuck. Chceš nějak pomoct? Fixy, nebo já nevím. Jakoby asi třeba možná trošku jo. Ale mi to můžeš říct, jako mi tady stojí prostě jako tanky a nic nedělají, protože pošli? Si myslím, že mocná hvězdná pěchota. Tak, takzvaný Emperor's Come. Gr. By to prostě měl zvládnout, víš co, jako. I gr on you. No, to vím, no, vole, taky, vole, Emperor grnul, vole, do zkumavky a koukni na to, vole, Mighty Space Murhans. Gr. Ne, já si, jo. Je to trošku hodně, vole. Tak on koukám, vole, jak tam jdou ty Garsmeni, to je roztomený. To je vlna Carnifexu, vole, can you fuck off? Dragonfire, Hellfire Rounds, jaký jsou lepší Kraken Rounds? Jo, chtěl jsem ti fixy pomoct, ale bohužel jsem se dostal do té vlny, kterou tam má Sef, takže... Ale zkusím zničit ty Carnifex. No, děkuju. Ne, já jsem řekl, že jakože... Jo, takhle, jakože, aha. Chápeš. Dík. Jako ne, že jakože... Ajajajaj. Jasně, Vy nás bombardujou, ty vole. Bombardujou nás, no. Půjde bys pošlápnout na mít do stolu. Jdou po nás ze zadu. No tak spí a spí a spí. Zámek šípkový. Dívka zakletá, vole. A oh, fuck, T-Rex. Ne. No, nemá rád T-Rexa. Ale oni nás jako šelujou, jakože hodně šelujou, pánové. Tady na tom jako rožku. Tam se jak Faluža, ty vole. No, na tom rožku asi ty? No, ano. Já tam mám svý... Nevermind. Bude přestěrat, že ta situace je pod kontrolou. No, fix se moc ne, ale u nás jako jo, sebe ne, jako... Ale jsi jistý? Tak jako mám tam pět jako lemanů a docela jdou jako. Kdyby nás neutočili ze všech stran. Tak to je problém, ale fixoval problém, že? To hlavně fix způsobil. I will grow on you. Ale jestli chcete, můžu povolat kavalérii. Ještě že máme ty vole duky. Build routine 721 initiated. Build routine 721 initiated. Build routine 721 initiated. Jo,
No takhle, jakoby jakmile dotáhnou tutu. Tutu? Tak to bude ne tutu. Já mám nejmenší tušení, o čem mluví. Já vůbec mám tušení, o čem mluví. Já se fakt snažím, ale... Ne, prostě to tam, ne, ještě, prostě no. To tam není, prostě to tam není, to tam prostě, já se snažím, dám tam srdíčko, dám tam všecko, ale, sorry baby, let's go party. Říkám, že jakmile dotáhnu tu dělostředstvo, tak to bude na hovno. No vidíš, prostě neřekl takhle, vole. Yes, Lord. Co neserete, vole. Shield activated. A takhle, popravdě, my jsme dali operaci Chrise za fixe a... Jasně, ona vám vyšla, viď? Ne, nám to vychází, protože já to pracuju z boku a ti se to tady pracuje ze zhora. A... Ty seš tady ten... Já jsem tady ten obětní beránek, jen se to přiznejme, jen se to řekněme. Nejsi nutně obětní beránek, ale seš dost obětní beránek. Jasně, jakoby nejsem, ale jakoby jo, vím. Well yes, but actually no, že jo? Mhm. Where do you need us most? Well, actually, Jingles. Where is his will needed? Where the fuck is his will needed? Na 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 na. Storm Raven Fury by mohl něco udělat, ne? Ty vole, to je takový kámoř. Yes, Lord. Build routine 721. Měl rovně něco nepovědět, nešli. Yes, we will have the toasters. Je, to možná bude trošku friendly fire. A nic, co by Guardsmeni nezvládli. No. Ale takhle, do boje jde i generál, i kolonel, el colonello. Takže budou... Že... Stehínka? Lipsíky? Can you fucking die? Máš starší životů, co? Maj? Já už teď asi půl hodiny stream do té základny, ale ta základna má základnu, ty vole. In the base. I'm a dude, who is disguised like dude. In another dude? In another dude, přesně. Iniciuji konstrukci, jak by řekl můj tech priest. To mě vnitřně bolelo. Počkej, večer. Teda, kostelci. A ne! Yes. Where do you need us most? Yes. To říká na ty Terminátory? Dobře. To je zelen stop. Hej, Tyrant! Oh. Hello there. Yes, most beneficent one. Atako meno, Atako. Dorime, ameno. Yes, we await your command. Acquiring targets. Tu tauštinu jsem slyšel až sem. Já jsem si to zvednul. Bing, bang, bang, bang. Wow. Já jsem si z toho zvednul kufr normálně. Your ally, Seth, has lost the relic. He? Prej si lostnul relic. Tu enemy. Já mám ten náš relic, ale... Tu enemigo. Jo, to je v tom levém rohu, jasně. Asi nějaký zmrd nechtěl vzít relic. Tak kurva. Hoši, taká má rada, jo.
Když hrajete za gardu, to máte tanky a pěchotu. A ten tank už je skoro mrtvý. Říkáte si, ten tank zničím, ať můžu vyrobit u sebe něco jiného, chápete? Mm-hmm. Tak to nedělejte, protože tank bouchne a všichni okolo odlítnou. To je ne. Ale, co, good to know. Když nevíš, tak nevíš, když víš, tak víš. Já jsem tak to neviděl. Jako takhle, sice je to jako standard, ale to jako je to tlačírka, tyhle. Jako není to jen tak jako že hi-ha-ha-ho, imperatore. Je to hi-ha-ha, ale tlačírka. Není to hi-ha-ha úplně teda jako. A mohl jsem jigovat, s těho jsem udělal manty, god damn it. Tak třeba... Vůzela. Třeba, než se dostanu k manty, já musím udělat tři prdělé section, jo. To je kde? To je jakoby jak já mám Terminátory, nebo to už je jakoby braný jako... Čtyřku. A damn. Jak už to prostě super. A damn. Takže ten shit trval jako. Oh, wow, Jesus. Ten Marauder Scout je fakt dobrý, tam fakt vidím půlku mapy díky tomu. Ale ten Hive Tyrant tam prostě chodí, je mu to prostě upérdele, pane hrábě. To je prostě spokojený. He is very spokojen, víš jak. Nuclear Weapon Center. Build routine 721 initiated. Dostává pokouřit, vole. Ty tady jde k tím breachům, chudáků, vole, ty musíš, jak tam, co stojí ty breachy, a dívaj se, jak k ním jde ten kurveně velký Hive Tyrant. To bylo easy lol, prostě. Kde byly ty manty? Nebyly. Fix si zavlaš něco, kde můžeme použít manty. Oboj. To třeba proti těm, proti orkům, občas to klapne. Občas no právě, občas. Počkej, ne, nechci replay. Díky Myšák, Lord Myšák. No a tak z toho láska daroval Myšákovi. To takhle půjde dál, tak za chvilku vypiju tu bagu, do které jsem si čistil štětec. Ty jsi maloval. Já normálně taky, já taky si říkám tyhle. Ty jsi maloval se, Víku. Pojďme si asi zamalovat. Já se teda obávám toho, že ty barvy budou už vyschlý, byl pěkně nasranej, ale pojďme si zamalovat. Snažil jsem se něco málo si předpřipravit. No, já to mám předpřipravený, ale musím to asi odfouknout od prachu, protože to tam mám předpřipravený už nějaký rok. Tak to fixuji, už to tam máš? No, už to tam dávno mám, by the way. Jo, ale on to stejně nefunguje s tím AIčkem, tak to nesmíš vypínat. Něco z toho nemůže vypínat, nevím co. No mě přemýšlím se dát AI restriction all relic units, jako víš. Ale to nefunguje, to brikuje AI, ne? Tam jenom AI. Co bych tak jenom díknul super zbraně. Takže restriction titans? Ne, all relics, počkej. Je to obyčejná... Reliky jsou tajtní a tak dále, tak dále, tak dále. Reliky jsou většinou až třetí týr. Nemám rád skládanky pro děti. Právě kdybychom típli tajtny, tak nebudou panty. Což po mně lidi chtějí, ať se beru mantu. Má pravdu. Tak prostě to nech a budeme hrát líp. A když jasně jdeme proti orkům, tak to nebude tak hrozně. Ale hlavně tyrany lidi mají tu otravnou super zbraně, takže... No ty mají ty kapiláry, ne? Žiž takže proti sobě se dáme teda harda, jo? Asi můžu to zkusit. O, ty vole. Myšák dal Auroře, Aurora dala Turbo Snailovi, no tady to jede, tady to je krásn. Děkujeme. Cítím hype train? Jo? Já si vezmu ty červený a budu přestěl, že to je Farside Enclaves. Takže wow. Si dáme proti sobě tři hardy Orcas. Proč to děláš? Nebo dva hardy Orcas. Dva hardy Orcas.
Vahardy Orkas? Vahardy Orkas. Loktar Ogars. Loktat Ovar. Loktan dřevoválečnice. Tak jo. Nepočkej, myslíš, že jdeš jako dva hard a jo, tam nejde nastavit, jako myslím, že to bude dva hard a jeden normal, ale pak mi došlo, že tam vlastně nejde nastavit. Sádli. To bylo moc jednoduchý. Tak jo. Domino set ultramarinita, čili ty ultramariny. Hele, Verde, ani jednou, doufám, ne? Že se na tebe vysrali a nemáš co teď dělat. Jo, no. Doufám, že vole nebyl žádný D&Dčko, anebo že jsi umřel. OK. A ty na tom prstu neděláš mozol? Uf. On tam má mozol, když si ho strká do... Whatever. Grr. Wow. Hezky, aura. Ale víš o tom, že my nepotřebujeme od vás peníze, já chápu, že budeš potřebovat peníze na nějakou evakuaci třeba z Ficolandu a tak. Moment. Jo. To vypadá jako na supermapu, kde se budu bránit za překážky, který si musím sám postavit. Jo, nedoporučuji úplně odzumovávat na té mapě. Oh. Scouts reporting for scouts in position. Infiltrating enemy territory. Víš, když tohle stát, tak tež tak nic tam tě udělá. Já vím. Mind trick. Infiltrating enemy territory. Might hick? Jakože je hick? Ne. Že je pořádně tick? Ne. Ona je tick? Wow. It's so huge. Reporting to Dote. I feel you. Okay. Kde budeme mít obranou lidi? Tady jsou, tady je hodně orlic, tady budeme mít obranou lidi. Řekl jsi? To jsem řekl. Ne, co jsi řekl, jako proč že tady je hodně orlic, tady budeme mít obranou linii. Jo, dobře. Zajímavé tvrzení. Tady bude hodně orlic, které budeme mít, já nevím, třeba, řekl bych nějaké jméno a nějaký rok. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. A se mi toho debo Vity je ze stejného ročníku jako já. Já nevím, to zeptej. Ale Kira tu jdl taky dalších pět, já feeluju, pánové. Já to řeknu teďko najednou, já feeluju Hypertrine. Co tady dělají Breachers sebe? Co tady dělají Breachers? Pujky? Pujky sebe? To je můj re... To je můj re... Fixi, nemluv a nezvracej. Nebo teda, chápeš. Jak se tady objevilo, ty vole, co to je? Hele, já potřebuju relikvie na ten, na mantru. To je ale můj relikseme! Pro manty, tak nemůžu skončit stav. Já musím dodělat manty, jak se. Ale můj relik! Máš nějaký kontakt? Zatím ne. Nebo máme furt brain dead, ty vole, nepřátelé proti sobě. Já nevím, pošle tam někdo něco rychlýho, ty máš koně, vole, iha, piče. No, když se hrubí proti rukům, tak zase tak jako koně nemám, protože jsem na velký mapě a doufám, že to zvládnu dělat ekonomicky nejdřív. Já mám koně, ty máš koně. Není jako mojí mámu. Proč by si dělal ekonomicky mojí mámu? Vůbec nedává smysl. Protože vidím, jak ti ho vychovala chudák. Ale nedává smysl vůbec, pane Douký. Jakože jsi jako půr, jako, chápeš, jako půr, jako aha, chudák, aha. Chudej, jako. Jasně. Toho se míchat nebudu. Fascinující. Můžeš mi říct, proč prostě... Empra, protec. Proč prostě, vole, ty sevíku ošklivý si mi zabral, já to jako takhle, dám na to. Já prostě nechám to bejt kvůli tvým krásným očím, ale... Ale máš mantu? Ne, to jsem si myslel. Wow. Co? Jak by řekl klasik, to eskalovalo kvíkle. Já na to nemám... Nechal jsem si unést. Já na to nemám protiargument normálně, literárně. To nemáš? Protiargument. Nemáš augmenty na to? Ano. Ty nemáš protiaugmenty? Yes, no. Ty vole,
I never asked for this. Není logická hra. Nemám rád skládanky pro děti. Prostě jo, takhle uděláme jako jo přední liny, jo. To pro děti prostě tečka. Já jsem jenom zabral ty pointy, aby jsme si když tak jako získali čas. Já se, pánové, bojím. Že se bugnuli zase, že? Je. A se, no, jestli doktor je už je tam, kde je, ale narazil na nikoho. Dobře, takže hrát proti orkům asi nemá smysl. Ne. Bohužel. This very, very sad, to be honest. Jako takhle. Xenocited. Ještě jsi mi úplně neviděl a jsou brindet. Ano, postavili si pár budov, ale prostě nerekrutují jednotky, no. To je škoda, orkové by byly fakt hezký animáci. No nic, budeme se zničit, no. Tak se spíš vrátíme do menu, ne, to nemá smysl. Tak já myslím, že jako úplně zabíjení tady jako prázdný základny není úplně cool. Ty vole, je to v obyčejná... Já půjdu do menu. Není logická hra, nemám tady... rád skládanky pro děti, a prostě nemám. Koho skopeme dál, kde nás sere nejvíc. Nemám rád skládanky pro děti, prostě tečka. Co chaosáky? Ne demonik, chaosáky myslím, ty nás vždycky srali. Ty nás srali. Luffy. Luffy. Cítí se jak Lafina. Luffy. Chce být odvážný a jít hard chaos, nebo jako? Jeden jo, jeden. Máme hype train. Jeden. Jeden chaos hard. Jeden chaos hard? Jo, a půjdou jenom proti jeden? Nám. Jenom jeden. Trustujte mě, hoši, ten nám jako zatopí dost. A když ne... Medveduj se mnou, bear with me. Bear with me, přesně, no. Nicméně... My jsme takhle získali ten hype train na třetí úrovni. Koukám a krásný emotikony. Děkujeme moc. A to je poprvý. To je hezký. Až je poprvý? To je hezký. Já si myslím, že to je poprvý třetí úroveň. Jinak to máš založený, by the way. Ty to máš založený, to je rostomý. Jo, mám to založený. It's a fucking hype train. Hele, jeli to GNF a GG a GG. Gloglo? Ale to taky. Teď už nějakou chvilku nesledoval toho Reachera, fakt, to musím taky dodělat. Mě se krásně liťáku. Jsem ho nedokoukal ještě. Já jsem řekl asi u 6. nebo 5. dílu, někde takhle. Asi 5, no. Tak, takže no, dáme pro sobě, pánové, by the way Iron Warriors, jo, jenom chci říct. Iron Within, Iron Without. Iron Within, Iron Without. Jasně, chromovaný dílda pro všechny. 45. Jo, tak. Tak, týmy na týmy na týmy na tým 2. Papa Americano. Počkejte, jako jsem přišel jako Verde jako říct, skoro to spadlo a pak jako více ne to nechtěl elaborovat a lívoval to. A lívoval to jako lívuju prostě. Lívuju. Tak to jsem zvěděl. Já si myslím, že jedni chaosáci bude málo. Já si to taky myslím, ale víš, pánové, taky si to myslím. Já si myslím, že to bude akorát a že nás i tak naklepe, ale chápu. Až nás budou miliony, ne, to je na písničku. Ne. Počkejte, ale karta... Ano, hodně jiná písnička. Žížu, mňahu... Tam mohli tady v tomhle úzkým nastavit základnu, vole, co to je, kurva? Abych to pochopil, my hrajeme proti chaosákům a tady je hnusná katachanská džungle. Jo, no. Super. Super fixy. Super, pecka. Ne? A s tebou boda na krajích, jo, bajdve, já jsem hezký uprostřed. Jo, pán je hezký uprostřed, no. To znělo. Líb mojí hře. Hlavě. V mojí hlavě. Hlavě. Katachan. Česnekový Langoš 69 nás sleduje. Ahoj, Česnekový Langoši. Nejhorší je, že já bych sledoval Langoš. Já, ty vole. Já nikdy neměl. Ty jsi nikdy neměl... Ty jsi nikdy neměl Langoše? S česnekem a... spoustou kečupu a síra. Kde ti to teče úplně všude po celý bradě a vole, seš o to úplně zadělaný. Ještě o Langoši. Říkáš sebe? Ještě o Langoši. Ale... Mám trošku pochybnost, že jsi nepřešel na jiné téma, jo? Samozřejmě, že se bavím o Langoši. Kdo mi naset ultramariny? Aha. Nom na Langoše. Sure, Langoše. Jo. Yummy.
Iniciuji konstrukci. A budu šálovat huru. Prosím, ne. Já chápu, že všem asi jako rozdáme rotomeče, ale prosím ne, ty vole. Ale rotomeče, tavomety a bude to. A moje bitevní ségry vám ukáže. Tady propadá domácího s kleštěma LED lampou. Celý kud, co je pro tebe asi jako nejhorší český překlad na 40k? Co jako je úplně tvoje jako úplně top jako... To je těžký, protože velká většina to zdi strašně, ale... Jako pro mě to jsou pojídači světů. That's bad, ano. Šroubopuška. Šroubopuška. Ty vole. Nebo kolik není třeba puška? Šroubopuška. Počkej, to je actually překlad, nebo to vlastně vymyslel? Píše se jít, tak nevím. Ale nedivil bych se, kdyby to byl actually překlad. Savíku, máš tam... Ne, to je fix. Fixy, máš tam prosím tě doslova jejich cizí listening post před sebou. No já už stavím na to, aby to udělal Bubu. Ale oni tam staví, až se ho dostaví, tak ho jen tak nedobiješ. No ale já stihnu dostavit totiž, aby Bolter dřív než oni stáhnu dostavit a tady tři dají na bum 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 bum. Když tomu věříš, tak to tak bude. Jo. Musíš tomu věřit. Musíš plávat. Orders received, brother. You shall have your prize, commander prize. Prokletý čepele. No jo, prokletý čepele, to je pravda. A ty až a zlý měsíce. Okej, Už se dostáváme ty vole, dosáhnu svého limitu. Každopádně hoši držím svou prostřední díru, jo? Nebo se aspoň o to pokusím. Tak jsou díru, no. Třeba malustemná čepo, no, ty vole. Máš maluse a velkuse. Biguse. Biguse. Myslím, jak se to chytli oba. Jako, přímě nevím, jestli je cokoliv ve Warhammer Fantasy, co zní dobře česky. Prosím vás, jaký je váš nejoblíbenější charakter? Můj je, jak se jmenuje, Pierrot Custo Skywalker? The what? To je hodně old school. Jestli by mohl si jde, prosím mě, ty asi víš, to je prosím vás komisař vyšetřovatel. Nebo jak to myslím, Hercule Poirot Kenobi? Jo, Hercule Poirot Kenobi, jasně, taky. What? To jsme smíchali několik charakterů dohromady a udělali z toho. Tohle je old school, tohle je jako... Rogue Trader level. Kamo, Rogue Trader je nejlepší trader. Ten byl skvělej. Jsi starý, doktore. Ready to ride. Retro. Ještě taky byla ta era, kdy ultramarňáci měli toho Half Eldar kříženca mezi sebou. Vlastně to byly, nebyly to Blood Elf, ty Blood Angely náhodou? Já myslím, že to byl Librarian Blood Elfů, hele. A teď si mě dost jako to, jako na to. Navnadil? Ne, že mě jako znejistil. A, horší než navnadil. Jsem si na 80% jistý. Není to moc, bude sam tak. Co ty, jako si tu od toho, abys se nás korigoval, ty vole, když se zeptám, tak odpovíš, jednoduchý, vole. Ale jo, to je dřív Sef, takže prostě Sef je superiorní oproti tobě, no, easy. To takovou úplně zmatnul, ale je to jasný. Nature look of superiority. jestli máte nějaký problém, hoši, tak se o tom můžete pobavit, třeba ve aréně smrti. Když rychleji odpovíš na lore otázku, signature look of superiority. No ty kokýsek. Já mám trochu problém s tím, že nevidím moc nepřítele, hoši. Já jsem taky ještě nejako nenarazil. Já jsem narazil na 3 motorky, kámo. To není nic moc, ty vole. Ty 3 motorky musí střílet do tní 4 moje sendriny a vůbec ho nedávali, jenom chci podotknout. No to je normální, ale stejně mám spíš problém, aby nevyšly třeba oblitky, nebo něco podobného tady, víš právě. Oblutky? Oblitky. Ah. Jako když jdeš a něco oblíješ, tak oblitky. Přesně. Tak vypadají, takže.
Nevím, co mají, ale absolutně mi vybuchují vojáci. Co stává? Výbuší boltery, to jasný. My face is my shield. Počkej, to jsi řekl my face is my shield. My face is my shield. Jakože tvé obličeje je tvůj stín. Ano, ano, my face is my shield. Tak to je fajn, že tady myslím proti Emperor's Children třeba, vole. To je taky hodně old school fixy, yeah, ty vole, dneska jede. Yeah, no. My face is my shield. My face is my shield. No nic, Demokrates. Hell go. Hela skilla prostě, skrýla Hela. My boy, you need Hela skrýla, jako. Hela skrýla. No jak vám to tam jde, hoši? Už jsem na něco narazil, co to je? Jo, Chaos Marine, co fuck? Koukám, že tam pícháte slušně, no, ale... jakože... Nicht gut, man kucej. No, já už tam jako něco, jako já jsem si řekl, že když uděláme protiútok, tak to bude dobrý. Rip Dominika, kaplý výspaní, guys. Jo, no, ty vole. Ale to se bude chtít se podívat na TTSko, shit. Já jsem pouštěl přes streama pro TN Podlytics. Jako, nevadí mi hoši, že se pomůžete s tím to pushovat, jo? Greetings, Castories, how are you this day? Já teď mám trošku vlastní problémy. Dobře, dobře. Já jim rejdím v mámě, teda v základně. Jasně, no každopádně se děláš jim hodně damage, koukám, viď? Make Pew Brothers! Jsme ty vole císařovi děti. It's a motorka! No. Motor. God. Dio God. Ty vole, lítaj mi tady... Ta, skolky mi tady lítaj, ty vole. Tak, co vidíme? Oh damn. Oh damn. To tam máš blbečka. A poťáka tam máš, ne? Demokrat tady mám. Demokrates. Nevyužím pušujete základnu, no? Já jsem řekl, že to pušnu, protože chci ukázat Fixovi, že jeho věci byly absolutně zbytečný. Jeho obavy hlavně. Proto tak? No, teda tvoje vojáci ale tak úplně nevypadají, doktore. No, proto tam někdo do tanky, že jo, po nich. Shield activated. Shield activated. Víte, jak se řekne v Imperii Gardě shield activated? Dej ho to před! Conscript, ready! Co to je? Raptoři! Raptory. No, byli. Oni kolik mají těch Chaos Templů, ty vole. Wow. Chaos Attack Bike. Či nechcete někdo investovat do nějaký elektriky? Ale já se snažím, trustuj mě. Tak mě trustuj jako. Já tě trustuju. Multimelta nebo Laskanon? Multimelty. Ale já tam mám už apotekáře, no, jasně. Why are you not doing anything, apotekary? Why are you like this? Jste avantuje. Avanty? Yes, Lord. Yes, most beneficent one. Build routine 721 initiated. Build routine 721 initiated. O, konečně ty vole. Tak bylo věčně, jsme zničili tu budovu. Uj, to fuj, boj. Já, it's in the battle boxes. The cowards. Cowards. Alien beans.
Make them make suffer. Them suffer. Oh, god damn, ty vole. Takže udělej jim snídaní, tu oběd. Ano, večer. Doslova, doslova. Vlastně vaření s Imperiem. Make them suffer. Alien nice. Beans. Stand back, I'll show you how it's done. A ty letou a jich vole všechno, nevidíš mě blbečku technologie. No, dokud je neuvidíš a pak všichni za mnou. Nebíbí. A Marku Cej, nebíbí. Ale když umřeš, tak to je na pořád. Já jsem to slyšel, no, ale nechtěl jsem to vyzkoušet úplně. Lies! Deception! Borkolet. God. If he dies, he dies. If he dies, he dies. If he dies, he dies. Let that's a sacrifice I'm willing to take, no. No jakože drtíme je, hoši. We are drtit them. Je to early morning fog I see, no. Build more generators. Dík. You must construct additional pylons. Wow. Streamoval jsi tady vůbec někdy StarCraft, když jsme u toho? Nestreamoval asi, vy? Myslím si, že jsem StarCraft... Jo, streamoval jsem tu první kampaň, jak je ten remake. A vím, že jsme plánovali, že udělám i turnaj. Pak jsi streamoval StarCraft? Jasně, že jo. Si nepamatuju. To si vůbec nepamatuju, že by streamoval StarCraft. Jsem streamoval mod pro Wings of Liberty, který tam předělává první StarCrafty do dvojky. To si vůbec nepamatuju, ty krása. A je to pro mě i v době, kdy jsme měli YouTube. Jakože záznamový. Hustý. Najděte nepřátelské velitelství, ty vole. Kámo, to byla křížová palba, jak svině tohleto. No, by to bouchlo, bychom se postříleli navzájem. Jo, no. Ale kablém, až jí tam... Jo, no. A koopy jsem vlastně hrál, pravda? Pravda, práva. S Falangem jsem hrál určitě, no, samozřejmě. Práva? Hrával, jednou jsme hráli koopa. Práva? Byl dobrý. Jsem taky nemohl hrát. To tam dej a myslím si, že to můžeme dát. Dej tam tu, dej tam North, ne, to je pro čtyři, moment. Dej tam něco. Jasně, dobře, děkuju doktore za tvůj input. Dobře, takže záporný variáci fungujou. Ano. Dej tam dva těžký deldary. Dva těžký deldary, jo. Dva těžký deldary? Should be kind of fun. Ok, jako bude to fun, až tam budou chodit ty, vole. Já jsem nevěděl proti Deldarům. Emperor. A chceš hodný Deldary, nebo grr Deldary? Ne, Deldary jako Dark Eldar. Deldaři. A jsem se, že... Nebo jsi říct... Dary, vole. Ale Franto Flinto. Víš co, ale zase já jsem si říct, že se mi líbí, že prostě jako Dark Eldaři mají prostě jednu chýbu. Jak se mají vaše super fakce? Murder! Mermaid! Murder! Jo no. Laser beams, check. Rope, check. Dagger, check. Check, přesně. Se výku tým Eins. Jo, jenom přemýšlím, koho vezmu. Lásku, pochopení. Vem si Inquisici, ne? To ti vždycky šla. Warriors of the Inquisition, are you? Nebo chceš, abych zase hrál City Skylines? Hele kámo, já nemám problém. A nebo, a teď si můžu hrát, trošku na jako toho, na... Ďáblova advokáta, můžeš si vzdát v bitevní ségry. Ne, nikdy jsem nehrál Sisters of Battle, fuck it. Ty vole, Sef a jeho velké kolo. Jsem Bladyrosi, takový standard, ne, počkej. Který jsou ty nejčastěji zobrazovaný? Já myslím, že to jsou, že nejčastěji jsou buď Bloody Roses, a nebo... No, Martyred Lady bych řekl, že jo, ten černý armor, červený pláště. Jo. A ještě pak jsou jedny, jsou tam ještě ty, Ardent Flame.
Jo. Tak vezmu sestry, no. Bude zajímavý. Bitevní sestry. Jo, vy oba dva vezmete sestry, ne, jo? Ne, já jsem se jenom díval, abych pomohl Sevíkovi. Takže ty potom nějaký meč budu mít City Skylines. City Skylines. Hrál jste někdo už tu dvojku, co vyšla? Jestli je dobrá nebo špatná? Dík. Já oprásknu. Ahoj Dumbeli. Ahoj Dumbeli. Jak jste streamoval? A jaký to je, pane Geeku? Splnilo to tvé očekávání, jak jsme se všichni těšili na to, že dvojka bude úplně super dokonalá, krásná. Prej ne, ale že mi to nevadí. Ať nejsem uprostřed, ať nejsem uprostřed, ať nejsem uprostřed. Jseš uprostřed, ty teda mě seš uprostřed. Jak my máme náhodné spodovací pozice? Nope. Tak jsem pro rohu? Nice. Určitě, kdo je uprostřed? Sakry, já byl vlastně uprostřed. Tak. Ale zase, no... Buď to je to Deep Jezero, nebo je to jen Shallow Woodhouse. Ne, to je jezero a vůbec není dobrý. Holy shit. How the fuck do I play this? To je... hoši, to je malý. Jo, všim si? Aha. Ano, děkuji, děkuji, že jsem uprostřed, děkuji, že to budu hodně špatně zkousávat, hoši. Koukejte, rychle udělat nějakou logistiku. Logistika, nuga. Já si myslím, jak se tohle prakce hraje. Ale tady na té malé mapě to zjistíš hned přece, ne? To zjistíš velmi hned, ano, ano. What is your will? Not to die, I guess? Hele, já to udělám jednoduše, postavím všechno a pak budu zjišťovat, co to každá věc dělá. Cové, líbí se mi tvůj přístup k životu. Mám přístup k drogám, zkusím všechno a pak zjistím, co to dělá. Takže jako Ozzy Osbourne? Záleží, jak moc máš rád na to pejry. Pojďme, vole, první, vole, dobrutka, let's go. I am prepared, I'm ready for the booty call. Ahoj, pane Duki. Zeno spotted. Mandrake nebo Murder Drake? Mandrake, myslím. Mandrake, jo. Mandragora. Ach. Ach. Marine squad deploy, are the Emperor's chosen. We are the Emperor's chosen, samozřejmě, jak jinak, vole. Here to serve. They are sekat tě, Douky. Cože? They are sekat tě. Wow, jsi perfektní pozorovatel. Ale já si mi... Prostě představ si, že jsi ten konskript, ty vole, najednou přijdu, vole, vedle tebe, vole, super sexy chicks, najednou bojuješ lépe, vole, tisíckrát, věř mi. Tak samozřejmě. Je to tak, je to tak. Ale ty chicks, kde jsou mé chicks? Jo, zapomněl jsem, sestry jsou battle, jasně, bez flame room, ty vole, jak jsem se opovážil. Lkysperama.com Bylo horší už, no. Hle, on mi tady fakt jako vraždí prostě těma mandrejkama jako ty prísty, jo, ty tech prísty, já bych možná poprosil u nějakou Hilfe, Hilfe, hoří Hakenkreuz. Himmel, Herrgott. Jasně, takže všechno je příšerně drahý. Jo, jo, je. Jak si můžeš si postavit, prosím tě, věci do strategic pointů? Já si nejdřív udělám nějakou základní linii. Jo. Dodělej ty strategic pointy, ať máme nějaký prachy, protože já nemám prachy, hoši. To jsou ty prachy, Lebovsky? Přesně tak. Rekvizice. Oni přežili ty konskripti, jo? To bylo hnusný, doktore. Ahoj, jsou to konskripti. Co to konskripti právě? To bylo až moc. Kdo neočekává, že přežijou tyhle škaračí pohled od nepřítele. Ale podle toho, jaký jim dáváš damage a jaký damage oni dávají tobě, se myslím, že to bude ještě bude bolet. Jo, oni si normálně přede mnou staví základnu, jim to úplně... Prostě jsou drsný, no. Teď jsem viděl všechno. Měl jsem stíhačku couvat.
Tortured Slaves. Jo, vlastně Dark Elderi. Jo. Yes, my lord. Jako dávej bacha na ty texty, aby ses nepořezal. Případně se vedy spotřeboval, teď víš, kde byla garda, když padly západní úvaly. Ahoj ty Mianku. Ahoj ty. Somehow. As your command. I sir. Let me touch your bubas. A to ding dong. Ty vole, já jsem natočil na tu Half of Blood a zemřel jsem. Jakože oni nejde. Doslova to má asi nějakou zvláštní auru. A koukám, že na tebe utočí Green Goblin normálně. Neboli Helions. Spider-Man. Já si můžu kupovat ty čerupiny. Jdi do toho. Já nechci čerupiny. Jdi do toho. Je to creepy as fuck, ale prostě kámo, bojující děti ne, to chceš, vole. Ale bojující děti drone, ty vole, no tak to si měl čerupinci. Teda cože? Tak to ne. Nebudeme se ptát raději. Ne no, ty vole, ale wow. Jsem konsternován. Já si říct, že ty koksby se doplňují skoro rychlejš, než umírají, ale už to dochází. Už tomu tak není, říkáš. Tušil jsem, že někdo používal slovo konsternován krom mého otce. Wow. On nefakt je dělal osoba, který jsem kdyby tohle to slyšel. Chci říct, že... Hele? Vždycky jsem konsternován. Říkat, co to kurva znamená? To je jako kosternovat, ale chytře. Jo, tak máme čerubimy, no. Tyhle, co Jesus Christ, to je fucking creepy. Já nevím, protože to na nějaký maminy třeba se jako píš jak... smilujou a nebudu tě zabíjet. Teď když vidím ten tu jejich hlavní budovu, tak to vypadá prostě jako z toho, z Frostpunku, víš co? Wow, je zima, viď? No jak se těšíš na Frostman... Jak se těšíš na Frostpunk? Nevím, spolkni to třeba, fix je, pak to řekni znova. Jak se těšíš na Frostpunk 2? Ahahaha, hra, která s tebou vyjebává, nice, vole. Somebody say oil? That shit is mine! Hello, darling! Do you know where the touch wall is? I'm idiot sandwich. Jo, ale oni mi tam všichni zabili? Aha. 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 To je ale neniny. Ale to je ale neniny. Vy dementíci, vole, proč jdete předkem, když máte jít zadkem, kurva? Jako když Fix postaví linii tak, že nic neprojde, díky Fixi. Tom takhle zatím to takhle nechme. Když bys potřeboval někam projít, stačí říct kam. Literálně stačí říct. A literálně si projít, Fixi. Tak projít mě, ne, no. Fixi. No jo, tak už jdi, vole. Ježiš, co je tohle? Ty vole, máme ještě nějakou další resource, to Faith? To máme kurva víru, ty vole. Rozplanka neplodovská zima. To kdy je. Samozřejmě, že heavy bolter bitches mají možnost, ty vole, na heavy flamer, obviously, ty vole. The flamer. The heavy. The heavy. Tam se hrabou salamandry, ty vole, jako. Give me a hug. To je voši. Co já chci zašat? Všem dostává, že prostě, jak máš tady strašně málo resursu, tak jsem zjistil, že tady musíš opravdu fakt jako přemýšlet, co děláš. We are doomed. Build routine 721 initiated. I'll raise the machines, spirit. Ty kolik dělderům to hrajem? Co? Kolik dělderů je? Dvaj. Hello, slave! Kill it! Opatrně se.
I will crush those who stand before me. Are you sure about that? Ten tyhle dreadnought je takový zajímavý koncept prostě. Já bych si chtěl odpočinout po smrti. Ne. Ty vole, a pak tam máš, vole toho, pak tam máš... Rina... Jmenuje teba Angel, vole. Mně to vypadlo úplně to jeho jméno. Co ten jejich dreadnought? A pak tam je Dante. Amateurs. Myslím, že referuješ na to, I would have liked to see the skies of Baal. One last time. Vermen cried, jako. Jo, Něco mi říká, že nebudu moc teď udělat svou klasickou továrnu, tří továrny na tanky, třeba to bude hrnout, ale budu se spokojit jenom s jednou. Jak ten zvládneš, Duki? Jak ten zvládneš? Protože mám prachy. I don't have money. Money, money, money. Nice, sebe. Jako, ale ty ty nejsou špatný, ale jsou kinda meh. Jsou kinda meh. Ale mají hezký budovy. Jako jo, jak moc kostelní můžeš být, ty vole. Těžký baroko. Baroko. No. No to připomíná teda barokní styl. Velký domy. To nebylo jenom baroko. To nebylo jenom baroko. Grhoši. Ono je to tak no, směska všeho, ale... Grhoši, gr. Ze základu jedeš prostě spíš na kotiku. Mm. Ale ani úplně kotika to není. Whatever the fuck this is. Mám nápad. Smícháme všechno, co nás napadne a budeme říkat, že je to naše... property. Ale myslím, dobrou noc, Igende. Hello. Igende. Když ukradneš všechno odevšať, nakonec stvoříš něco vlastního, jako to už je taková divná směska, že ty vole... Wow, to je... Jako vezmi třeba skriny z Tiberium Wars, to je taky vykradání úplně všech alien konceptů úplně odevšať, ale stvořili z toho vlastní frakci. Dobrá. A jako dobrou, z mýho pohledu. Může to barák už konečně bouchnout, ty vole? Barakuda. Barakuda. Ready to fuck you up. Wow. Yeah, Chimera. Hello there. That's a nice Chimera you got there. Look at some nice baroque right there, boy. Oh yeah, boy. Boy. That's a pretty ass. Pretty ass baroque. Hell yeah. Hell yeah, hello, brother. Hell yeah. Look at the baroque. You gonna like them with a baroque? No, je to příliš easy, nebo jsme příliš dobrý? A jsme příliš dobrý, jo. Je to easy, protože oni se potřebují velký rozjezd. Takže insane? Ne, ne. Už mají na very hard aspoň. Very hard? Very hard. Very hard? Jako takhle, kdybychom měli proti sebe jako heavy armor jednotky, tak to asi bude horší. Tak, já si myslím, že na čase bychom proti sebe dali dva hard nekrony. Wow. A pak třeba. A pak umřeli, viď, prostě. Ano, taky je znám o svým barokním stylem. To není hezký od vás, pánové. To vůbec není hezký. To vůbec není hezký od vás, jo, co pro tě. Já se vydám svým klasickým research stylem, kupte všechno. Do it. Do it. A pak ještě samozřejmě, I wanna build a wall. I want to ride my bicycle. I want to blow my bicycle. Já si stavíš to AAčkovi stalker, když prostě... Je super, to já. To čáky, viď? Já prostě ho mám rád, prostě on goes brr. Protože jak goes brr, jako. A když něco náhodou letí...
Ty kdyby si mohl jezdit tím Ačkovým lávrem, ty bys byl nadšený, co? Kámo. S tím vulkánem vole na střeše. A jak byl tak happy. Nebo kdybys měl toho, no vlastně vulkán, že jo, 163. Ano, vulkán je tak skvělá zbraň prostě, jako hele, uděláme. A nebo co, gaučko? Osles. Prostě já nevím, uděláme letadlo na zbraň. To je nápad, ne? Ne, spíš takový to, hele, máme tady super otočák, ale mám problém. Tank nám zakázali, co si uděláme? Tak dáme to na loď. I got you one better. Jsi ten první testovací pilot, když měl se na do A10, už to viděl, že za ní někdo přišel, když testovali to gaučko, měl za letu, se za ní někdo přišel. Jo, hele, jakmile zmáčkneš trigger, nedrž to moc dlouho, nebo spadneš. The what? It's a true. Mám založilo. It's a true. Založil brál. Šajgu. Šajgu. Šajgu, kde ty založil? Patrony. Ne patrony. Ach jo, ty. Koho skupujeme tentokrát? Prosím tě, no dej tam ty, no počkej, co tam dáme? Co tam dáme? Zkusím šmeldary. Teď se mi nadzvednul vele kufr. Jenom, že vezmeme šmeldary, vezmeme ty ještě ultra čuráky, vezmeme útve. Dobře, tak proti Eldaru, proti Eldaru, vlad. Randomly si někde zakop prostě o nějaký kus šutru. Já probudil si celý nekrantum vol. Kámo, ale víš, jak to musí nasrat prostě, když seš to expediční síla. A prostě někde nějaký první vojín prostě 20 minut v bitvě, jeho úplně první po základňáku. Dš! Šefe, já do něčeho kopnul. Jak se do něčeho kopnul? No, do něčeho takového jako metalického, takového začalo to svítit zeleně. Co to? No? Šefe, potřebuji něco. Mám tady hlášení, no. Našli jsme nějakou jeskyni. Okay, dává smysl. Jako, Joe o něco zakop a ta jeskyně začala zeleně svítit, co? Jako zeleně svítit. Šéfe, k nám se něco blíží. Já úplně vidím, jak prostě ten fix, vole, v té kaďácký hlně přijde. Poručíku, já se chci něco zeptat. Nic se nestalo, jenom hypoteticky. Pár otázek. Když... Kdyby náhodou... Můj kamarád třeba. Hypotetická. A teď si prostě představ, jak už tam nějakou hodinu s něma bojuješ, teď prostě už tam některý padne smrt jako z toho. Pak přijde prostě ten lord a sajk. Začnu se zvedat zpátky nahoru prostě. Ahoj rohlíku s veselou krávou. Ahoj rohlíku s veselou krávou. Jak se máš? V těch hodinách, ty vole, konečně jsme dostříleli, ty vole, dvě roty už jsou bez munice, vole. Asi teď ten lakt, a teď se to dáme znovu. Děkuji, no. No it's... nic, jak už máme proti sebe obtížnost? Harder. Daddy? Yes. Want to see me awaken a tomb world? Want to see me do it again? It's here, it's an even time. Oh, that's hard. That's hot. Proč jsem tady? Dobře, no. Jo, Adeptus Mechanicus, jak to sledujou z dálky, jak se oživí v nekroně. Oh, that's hot. Nerdíku, nebude tě vadit, když mi zaberu ty pointy třeba nějaký. Bude. Ty je to, když tak úplně nepotřebuješ. A to, no. That's the next part, I do. Já se nebavím s tebou, ale... A já jsem tě rozuměl fixíku. Máš ty hned dva na sebe, ale každý máme tři, já potřebuju tři, taky. Ale teď ty... Jo, ty nejseš ten, aha, tak nic, sorry. Já jsem myslel, nevím proč jsem myslel, že jsi Necron. Jasně, ještě víc ho uráží, pojď. Tak jako, když tady vidím, vole, jak tady lítají samý ty vole, tak prýstí, tak mi to trochu... Ale to je confused, ne, ty vole? Já se ptám, kde je ta lidskost? Kde je ta lidskost, tak kde? Defending objective. Wow. Defending Stormtrooper. Emperor. Stormtrooper.
Hoši, tohle to se mi vůbec nelíbí. Ahoj, Adepte, by the way. Hello. Ale tohle už může být challenge, jako. A variety of my skills, samozřejmě, ale... No, jako i doslova teď to říká, no, kusí už se tý, vole. Take and hold. I will do what I must, jako. Kámo, a sněží teda, jako. Jo, fakt. Bart. Bart, nepoď sem na chvíli, ty vole. Já... Já myslím, jestli jako mám vsadit na svoje... Na svou jednu jednotku mariňáků. A jít jako spíš do turetek. A nebo jestli pro jistotu vzít ty vole dvě a mít být trošku jako víc mobilní. Jasně, stavím další turetky. Mobilní. Mobilní to jasně. Tak to zabírá, ani se nezeptá, ty vole. To je fakt, ty vole. Klasická inkvizice, ty vole, fakt, opravdu. Jdeme se ve, hrajeme spolu, ne RP. Já to úplně vidím, jak prostě střelí jako vedle tebe. Oh, I'm sorry. Did I break your concentration? Please. Hele, já jsem kontinu, že chceš dělat. No, to by mi se líbily takovýhle body, veď. Oni mají vlastně ty skaraby. Ne, ne, v pohodě, to tak dáme. Ten se na frontline. To je v pohodě, jenom... Ale když je opevníš, tak to bude dobrý. A když mě chutná. Můžeš je opevnit, že jo? Ale kompě, kom. Staníš. Sobět. Čarování. Já potom budu se někam ale jít, abych pak tam stavil ty továrny, protože tady jsem moc jako, tady jsme moc u sebe. Tady ti pšínka moc nepoklete, viď? No nebo prostě rozjedu hodně bombardérů a... A naserte se, viď? Jako taky možnost. Jako že bych jel jenom Elisku. Oh, já pojedu masivní Elisku, to bude prdel. Tam flame rig na svou pěchotu, to ty nekal nezastaví. Skvělý nápad. Rozstavíme jim tam... Nej se bojí flameru. Rozstavíme jim ten jejich kov, co žije. Ale kov je kov. Kov. Na. Teď si představ, že vlastně fakt přežiješ nějakou bitvu s Necronem, že se ti náhodou podaří někam jako utéct, anebo utéct, zlomeno jako zastřelená, půlka nohy pryč, prostě úplně mentální stav k ničemu. Tak si jako tajemství, jo, s Necronama ještě postřelí Necron, Gaussovou puškou. To je vlastně pravda. To je vlastně pravda. To je vlastně pravda. Ale mohl jsi to klidně nechat jako na to utest, že to je doslova Cypher Skane, jako. To je pravda, hopka je. Jenže Cypher Skane má štěstí, že má kolem sebe schopný lidi. A démony. Deploying heavy bordel. I am heavy weapons guy. This is my weapon. And this is my weapon. Spíš fascinujete, jak dostávám ten negativní, vole, fear na ty konskripty, když tam jenom u toho stojí, ty vole, jako. Brr. Je jim zima, vole. Ne, to není tím, že jde zima fixy. Největší problémy. Nevěřím. Jaká vole povídačka tady blbečku určitě. A výborně, jdou se stavit baráky. Ty tý Skyline. Here we go. Here we go. Koukám, že tady jezdí kavalerie už. Marine squad deployed. Jasně, no, kdyby nejezdila, bylo by to horší, veď? Tak samozřejmě. Yeah. Emperora! Dominace, Ultramariny, Necron Lord už tady jde za náma. No, tak to je horší. Kdeže je Necron Lord? No přesně vedle tebe napravo byl Bobíček. Pak náhodně zmizel. Tak nevím. Aha. Já se obávám, že se vrátí. Somehow Necron Lord has returned. Ty vole, au. A ve větším množství. Ne, já jsem be back. Já nebyl na moc. Ale já jako, ale už jako, tak počkej. Jak jsem na tom, hoši, jako takhle, dělat tyko spěšáky je pro mě trochu zbytečný. Já myslím, že jsem ho našel. No? Já jo. Já mu říkáš, a jo. Si absolutní jistotou, že to je flamery mému prdela. Jasně. Já už ho vidím a jdou po němi koně. A jedna pěchotní četa se právě rozstavila. To jsou koně, moje koně.
Jako, no máš tam taktický mariňáky, který teďkon jsou porcovaní tím lordem, jo? Tak já na ně koukám, no. Jakoby moc mu neděláme, vej, když na to tak koukám. Je to nekrono. Bylo by divný, kdybychom mu něco dělali. Na týru jedna, vole. Ale co, Emperor Protect and that kind of shit, víš co? Samozřejmě, samozřejmě. Musíš věř. Věř, vole, ne, lol. Kdo to řekl? Kdo to řekl, že nás opustil? Kdo to řekl? Jeff, jsme obklíčení. Je to jedno, ať tě zastřelím. I would haha, but it's so true, víš jak. Co tady tak jako dělá tohle věc? Skarabové a oni jsou dva neklonové lodi. Budeš se divit, ale každá strana, fixy. Fuck you. Fascinating. Fascinating. To fascinating mon ami. Mon ami. Hoži, oni mě tady ale zabijí. Oni mě tu ale zabijí, hoši. Jakože... Ona nepapá, ona se nadspává. Ona gus mňam mňam. Já to jsem říkali, že nemám nikdy dělat, a to je, že dělat deployment přímo na ledě. Ne, to neděláš. To dělám, kam. Ututatý se buď zase Obelix. Jakože jich tam hodně, hoši. Kde máte vy vaše jednotky? To tak jako zeptám. Stavím město. Vydrž. Stavím obranu? Vydrž? Aha. Doslova please stand by. Please stand by. Please stand by. Ten, co je ty akcička. No. I would like to say... No more. Fuck. I am a bit of prdeli. Dobře. Oh, ty vole, mají flight ones, ok. Message received and understood. Jo, tak to by byly moje ty, to by byly moje vole, tak klístí. Máme tady? Hele, tady něco není, tady něco není. Seve, jak jdeš, tak tady něco není. Znamená. To nikdo neví, a není to tam. Tady to střílí a není to vidět. Impossible. That's impossible. It's not true, it's impossible! Hoši. Jsme tady, ty vole, nešel. Can you help me a bit? We are helping. Bibite? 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 Ne, nabite. I will await your instructions. I want to blow my bicycle. No, please don't blow my bicycle! Fate is eternal. Never vigilant. Oh, pojďte. Máš rád svůj pike? Pojďte, goši. Nakopeme Iráčanům prdel. Ratatuj počítá. Víš, když dva, ne, prostě vyhrává, bo. Jasně, musela přijít. Inkvizice. Kamarádi. My teda tady samozřejmě nejsme, jo, jako... Mhm. Říkáš, že moc veteránů se z té bitvy nebude, jo? Chimera? Rhinos. Rhinos. Tím to dělat s těma Hellfirema. Nebo je to máš na výstavce. Je to I asking for a friend, že jo? Jako. A potakara. Cože? Tríčku. Uncle Faka. Build routine 721 initiated. Well, that doesn't sound up to my name, I am ready to serve you. Jako ty ghosturety jsou fakt silný. Jsou au au. Jsou fakt silný, když fakt jsou au au.
Ne, že fakt, ale jsou fakt silný. Fakt. Ne, nějaká jednotka se dostavila. Aspoň nemusím doplňovat už. Wow! That's the spirit. Au, ty vole. To mi normálně bolí. Bolí ho to? Deploying fortifications. Yes, Lord. Hle, hoši. Can you like postavit mi a new yes, playground? Nové hřiště? Ano, prosím. OK. Nemám žádné další otázky. Nemáš rád svoje sandřiště? No, jako víme, že ty zpomaluješ podezřele kolem hřiště, jo? Jako... A dost. Jako, my jsme to viděli. To není pravda. Se byli s tebou v autě, fixy. To není pravda, co jsou vymyslet nás. I will grow on you. Trust me. Please do not grow on me. Trust me, I will. Oh, I will. Můžete mi říct, proč jsem se ještě vole za celou dobu nepostal armory? Můžete, proč jste mi to nikdo řekli, ty vole? No vím, že tady brčí, že něco se neděje a přitom to neděješ ty, že jo? Od čeho vás já mám? Od čeho tě máme, no my nevíme právě. To je Tomb Spider, jo, no by the way. We are the voice of Oda. He goes grown. Je to přesně, že ten problém to není, to tvoje reino vybuchlo. Ne, to byla chyme... Co to je, ty vole? To je Kronus pattern chiméra. No, ono to je dost nahovno, když oba máte žlutý color scheme. No to může fakesovat. Jasně. No, já jsem jako kanonicky starší. Ještě. Wow, a koho má Emperor radši? No, Dorna určitě ne, kámo. Ticho. Ale zeptáme se někoho, o kom víme, že je nejoblíbenější. Zeptáme se Sanguinia, opačko nemrtvý. Oh shit, ve. Já slyším v pozadí toho Berdoho, jak prostě pláče. To jste neudělali, to jste neudělali. Ale ano, Verde, udělali. A udělali to k sakra i znova. You hate me, father. Good. Good. I would like to ride a bike. No, you act too bad. You hurt me, father. Good. Tady je banda na straných. Grey Knight Strike Team, nice. A kam pa to vedou? Jdu do nějakýho beaconu, co vypadá jak velký falus. Nemůžu teleportovat, ale zatím přemýšlím kam. Oni pojedou někam to pořádně vyjebat. Knight strčil pecen do trouby a nebyl řádně poštěný. Magi Clean 5 na Magi kasu 5. Magi Clean 5. Zjistit cenu Magi Cleanu. Ale jakoby nebudu vám hát, hoši. Takže. Docela to od nich bolí. Oceli jsou na cestě. Jsou? Opravdu? Nedělá si jen tak se nebo země. Poslal jsem ti Grignity, máš radost? Jakoby já jo, jako jo, ale moji vojáci úplně asi ne. Takhle, popravdě, Grey Knighti, takhle, fixy, ty máš radost a budeš mít i po bitvě. Chápu. Já na druhou stranu se obávám. Jo, fixovi jenom vymožeme paměť, no. Doktoro? Sprema se sprem. Tak trochu tuším nějaký ten problém. My tu jsme pro planety, který mají problém. Boom Spider, ty vole, to jako je hrozně, je to hrozně roztomný, když se tak jako zaměříš, ale pak jako si představíš, jak v reálu na tebe letí dvě obrovský, vole, to není nimi. It's cute until it isn't, prostě. To si řekl, že isn't. Si isn't, jako já taky, stojím za sebem, co on s tom. Bez věrce. Hoši, Ghost Ark. Nene. A tady je druhý. A já jsem náhodou jsem měl štěstí.
že moje kompozice armády proti tomu náhodou je postavená. Myslíš, že jako tvoje ATS, jo? Hodně autokanonů. Je dobré. And they go piu piu. Command me. Hard daddy. Nic, tak máme plasma kanony vole na sentinelech, budíš. Hard daddy. Bagr? Hard daddy. Daddy. Daddy cool. Daddy cool. Jakože Bohumín? I'm crazy like a fool. Život je hezký. Bohumín. Daddy, daddy cool. Why you cannot speak, speak? Oh, yes, yes. Jednou? Don't ask, don't tell, víš jak. Já si vyresearchu Advanced Dreadnought, bych vám fixu ukázali, jak vypadá Dreadnought. Can you go like, fuck off? Jako můžu, ale to neudělám. Ty vole, mají kryptika. Aha, no tak ten už brzo nebude. Jo, to jsou Steve-ové tady, co mi tady to kydlí. Jsem čekal, že kryptek bude trošku silnější, ale jako... A, tak to byl můj bubíček, no. Léta páně bejvávalo. Léta páně bejvávalo. Bejvávalo, taká bejvávalo. Speciální jako mantra. To by literárně bejvávalo dobře, no. Bejvávalo, bejvávalo. Mňau, mňau. No, you'll die. Young Skywalker, you are a little bitch. Do it. You, do like it. My father, will suck my dick. What the fuck, sir? Now bow to the dark side and suck my cock! You think you can pass Jedi training without kissing my cock? You are dead wrong. Mohli o temné straně, to jsem si nepředstavoval. If you can think you can pass this Jedi training without kissing my cock, you are dead wrong. Do it. Nechci říct, když ti jako jednotka řekne Fear the Commissariat, tak si řekneš jako jo, ale... Aua. Boom. Boom. 2 plus 2 is 4. Minus 1 death ceiling with muff. Boom. Ale literárně, oni mě zabíjejí sebe. No, ale teď se na řadě já, takže... Sebe, oni tě taky zabíjejí. Sebe, oni tě zabili. Jenom Necron Variana má tě zabili, jenom jako chci podotknout. A to naštěstí, ne, oni... To, no, naštěstí, oni mají ty immortály, ale to je to v uvozovkách naštěstí. It's not good. It's quite bad. Rhino. Zíhat, najmete boxy. Můj problém je v tom, že nemám dost baráčků. Já si myslím, že je problém v tom, že to tady neudržím, když už vidím, kolik jim dává málo damage. Na im Stalingrad. Jakoby jim let's go defect, no. Kdyby se mne znak... Dojde pervity. Tak poslal jsem ti extra dreadnought, ty jsi šťastný. No Ibr Ales. Dám jim vlaska nony. Jakože dreadnought Ibr Ales. Chapter Master Svoboda. To jméno náhoda. To jméno náhoda. Jak to, že ty máš vole laska nony a mě? Tam jsme karinetí, jo. Ale cheatujou. To chataři, vole. To chataři. Takhle, není to cheatu, ani když ti nechytí. Když to dělají oni, tak je to based. Když to děláš ty, tak je to cheat. Eza. Já si myslím, že jako rozšíří víc dopředu a potřebuji nové město. You need what? Bojte, kartu not!
Ne, střílej po těch fixových. I'm sorry, what? Tak, dobrý. Já bych potřeboval opravit Dreadnota. Tak jak to by tam třeba těch mariňáka, no, ale nevím, jestli to zasloužíš. Jestli jsme tak jako vysmíval, víš? Ale... Já jsem se tě neptal. Je takhle. Wow. Já jsem inkvizice, já se neptám. Už jdu. Máš, že to byl ten girlfriend meme doslova? Yes, honey. Yes, honey. Jo, to je Dreadnota. Yes, honey. Babe, wake up, we are fixing Dreadnought. Máš to opravený. Excessive power teda jako fakt nemám. Já jsem slyšel, co jsi to sebe zabroukal. A pak přišli Backstreet Boys. Backstreet? O, mě chybí. One word. Jako ten Tom Spider mě fakt sere. Ale už jsem jich zabil tolik. Už mi to nesere tak moc. Jasně. Postupujeme. Včera, dnes, denně. Je Frajta Svoboda. To jméno náhoda. To tam trochu prokousáváme, jo, ty base jich. Aha, nice. já jsem tam přišel o všechny Dreadnoughty. No, já ne. No, na čo mě přijdu, protože jsou na řadě. První Dreadnought udělá Henningo skrpa. Šup. Mach Sean. Mach Schnell? Ne. Yes, Lord. Yes, Lord. Build routine 721 initiated. A jsme in Berlin? Build routine 721 initiated. Jdeme na to, vole. Jdeme rozjet dinky dinky pá. Čeho? Dinky dinky pá? Jako opravdu jsi to řekl? Jako s votopare pír parampam parapapam. Papa americano. Whirlwind artillery tank deployed. Whirlwind artillery tank is now ready for deployment. I'm gonna be blown. I'm a scat man. Posílám je. Tak a já už konečně Terminátor, na. Letí ten Terminátor. On teď letí hned. On totiž letí. Tak si nechceš pomoct? My trošku? Mik. To by mohl bych, ale... Já nevím. Já jsem inkvizitor. Jakoby jo, ale to Terminátor, víš, jako to už mě trošku...
Pojď mu prdela, co jsou zač, ty vole. Tak ho nestřílíme, no. No to nemusíme, vole. This might be easier to be so. Triangulating attack coordinates. Triangulating! Na třenou prdel. Attack koordinátum. Však to bude friendly fire, no. Ta střelba, ty vole, kdyby doslova nebyl zejtřek, prostě trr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 
deep striking. I'm striking very deep. Yes, quite. Oh, there. Can you like Ratatouille? Excuse me? Ale máme tady problém, vole, s destroyem debilkem. I am the hammer. I am the hammer, the Rhine hammer, my emperor. I am the hammer. I am the point of his spear. I am the bane of his foes. I am the end. I fuck all his enemies. Do UA nedali Kriegy? Nepřijeli Kriegy, že? Teda jako technicky jo, no, ale oni si říkají Steel Legion. Přesně, no. To chtěl říct? To jsi neudělal. Sorry. Tyhle kámo, čeká jsem od kohokoliv, cokoliv, ty vole. Intrusiv toho. A kdy mi už říkáš mámu? Ty intrusiv toho nade mnou zvítězili, já. Ale nemáš zač, psové, nemáš zač. Takže mi fixovala chyba. Jsem připraven proti němu vypovídat. Ty kurvo. Ej, prodej na čupko, vole. I knew it. Do it. It's treason. It's treason, man. Rád na vás. Já tady byl se dobrou lesra s Destroyer Lordem, co se vole debílek díluje. Jo, jsem tady znovu aktiv, komrad. Jo, tam to je docela drsný už na těch základnách, bych jako řekl. No, tady to je pařba. Pařba v Mordoru, ty vole. My jsme prostě příliš dobří jako na tuhle. Že jo, viď, ty vole, taky čumili nás docela. Whirlwind artillery! Nice. My docela válíme. Jestli ani hard necroni nejsou challenge, harder. Tak se kdo... To byly hard necroni. Jako takhle, ten vtip je postavený třeba na tom, že vlastně já nemůžu vůbec dělat žádný tohle z ty orbital bombardment a píčoviny, protože nestíhám tam dávat ty pytle na mrtvoly. A já to tlačím, že jo, takže... Dáme to takhle. Já vlastně hraju prostě klasickou gardu, to znamená, že tak dlouho to tam, tak dlouho tam házím mrtvoly, až vy se přesto převálcujete. Uděláme zase kolečko, víš co, teď zvedneme obtížnost a zase začneme ty ranidy. To se fucking pusíš, nebo jako... Dělej, do it now, do it! Come on! Wow. Come on. Takže dvě AIčka, dva tyranidy, nebo jednoho, nebo jednoho. Čopá. Jednoho insane. Protože pak už jsme jenom na insane, takže jenom insane. Insane. Nedáme insane, jen insane nás nakopal minul, pamatujete se to? Já no. Si to pamatuju. To prýš varme si remember? Insane nás vždycky nakopal. Takže dva insane, nebo jednoho insane? Takhle, tak je to velká mapa a na velký mapy prostě jsme trošku jako, chápeš, smrtelný. No, ale já se ptám, děti, já se ptám.
Ale tak ať rozhodne chat, jeden nebo dva. Dobře, čete. Udělejte tam někdo půl. Geeku seš tam udělej půl. Další dva hardři nás mile rozsekali jak atomy. Proč tím to, jako opravdu, ty vole. Jaký jste kurva znalci lidí do prdele, opravdu. Si jde. Koukat na tebe. Já jsem věděl, že to takhle dopadne, ale nechtěl jsem být ten, kdo tak rozhodne. 4, jasně vetré, to víš, že jo. Když to ani mapa nepoluje, vole. No, já jsem trochu insane. 69, nice. Mimochodem, je? Erik je sypaďák. Že jo. A pečeš jako kokot, vole, to je jednuchý, vole, to je, já už chápu, proč, vole, mají samý, vole, ty vlaky zpoždění, když napíše 5. To je úplně jednoduchý. Myslím, 2, říkám 5. 8. řádek vlevo dole. Přesně tak. A catchman je absolutně jasný, prostě ten, jako, hele, je jedno, že je to špatně, hlavně rychle. Tak to je pohoda. Ten masakr a jedna vidno na jaký straně. Ale ne, fakt, a on fakt bude jeden, hele. Ale dáme, když tak jeden, hele, když to bude rychlý, tak dáme potom příští dva. Okej. Okay. Jdeme proti Molochovi, každopádně. Moloch je kámoš. Není. Moloch je kámoš. Počkej, proč jde dát toho Molocha na prostředku? Je na prostředku literálně. Jo, literálně na prostředku? Je na pětce. A to, takže... No proti tobě, ano. Přesně tak, proti tobě, Bobičku. Doufám, že umřeš. Bude s tím smrtí. Snu v domě důchodců. Oh, ty jsi to musel doříct, veď, ty vole. Jo. Oh, ty vole, fuj. Nejdřív strup a tam nic. Ale fixi, co když ty budeš taky starý už? Já, hele, víš, jak to má nastavený Sojka a Geek, že jo? 30 max. No, už mi dochází cooldown, ty fanfa. Jako je ono o sebe. To mi nepremává. To mi nevychádza. Nebyl chat zrazen, vole. Stejně chat to dostane a chat ví, že to dostane vždycky, vole. By the way, když už byla tady 61, zítra budeme streamovat Deep Rock Galactic. Přijďte se podívat, prosím. Rádně vás tam uvidíme, dlouho Deep Rock Galactic nebyl, takže zítra budeme velký streamoš. Rádi. No jako jo, rádi, vole. Rádi, vole. Rádi. Rock'n'Stone. Takže zítra, někdy si myslím, že od večera, až se pan vrátí domů, tak bude zítra Rock'n'Stone. Jsem nějaký skurvený hobbit, abych byl pan Douký. Ano. Pane Frodo! Mr. Frodo, já vás nemůžu, vole, odnést prstem, ale můžu odvést vás. Můžu vás odnést pěm. Přesně, heresy grows from idleness, vole. Stone and rock, bruh. Fucking stone. Pokenstone! Já, Verde, doktor a pan Sojka. Prostě, Pokenstone, mate! Stone, mate. Domina set ultramanými pamrinim. A mě to třeba se jako, myslel třeba se jako mrzí, jak ta vlastníci prostě byli za takhle. Ta frakce jako je pěkná a najednou jako není, protože není. Mluvíme o Votanech, nebo? Mhm. Jo. Jsem zapomněl jméno. Já jsem právě čekal, až to řekneš, já jsem rád, že jsi to řekl. I když bylo cítit, že ti to dalo trochu práci. Tak jo, jaký těch paslíci, kurva, a jo, tady jsou vlastně těch paslíci. Šutry a mašiny. Mám už dvě vakcíny. A jde? Máš tak koukat, ten střed je hodně na hovno, na udržití. Jakoby nechtěl bych, doktore, no. Ale práce je práce. A život když je život. Když půjdeš, je to na pořád. Jasně, ale udělá to s tebe chlapa. Jako, že smrt tebe udělá chlapa, jako... Ready to ride. Following orders. Neji, Nosif.
No, no, Mac. Já ne, nějak deep cock prostě metána. Damn, in 2077. Všichni se říkají, jak deep cock, a ne kdo deep cock. Proč deep cock? In 2077, what makes you a criminal? Getting deep cock. Bychom neradě se vykatlačili do něčeho, do čeho nechce, takže tudíž a protož. No, protože když to budeš dělat, tak se tomu říká, jako může to být až násilnění, že jo, tak jako z toho důvodu to neděláš. Není adžist. Ach jo, jsou tady. Hogmanov, nikam ti. Ne, sebe, prosím, ne. Neříkej jim takhle. Ale teď jsou? Ne. Doslova, když se na ně podíváš, ne. Tak ti říká jenom do you agent? Nedokončuj to. Do you assume my DNA? Nedokončuj to, prosím. Víš, jak mi říkají? Doktor, já to dokončuju. Make it stop. Jednu starý hře, která se jmenovala Heroes of Nevert, neboli Hon, byla charakter, co se jmenoval Doktor Repulsor. Bylo to super. Gratuluju. Armagoldi. Ha! Já mám opravdu v základně. Aha! To je... Ne, ne, ne. To může být, ne? Jo, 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 jo. Tohle bude... Tohle bude nejje. No, já se taky ptám, where is our fire support? Tanks! By the bloody tanks! Panzer! Ich brauche ein Panzer. Hans, did you bring the Panzerfaust? No! Nein! Jakože Panzer nebo Hansa? I brought the whole Panzer Division. The men are simple creatures. I see boobs. I press like. Likey. Me likey. Že to nečo, to je prsa? Teď jsem zmatenej. Chlap nemůže být zmatený, když se bavíš o prsách. Mark, je to jednoduchý. I v prsa, den. Neberte nám to, už jsme zmatený, když se bavíme o těch jejich částech, poslední dobou, posledních pár let. Můžete mi říct, jak úplně základní hormagonti mě dokážou roztrhat na sračky? Please, funguj. I am very kinda smutný z toho. No být co, když je firepower, vole, debílci. Co zase máme requisition, tak kurva se žeňte ty vole. Žeňte ho, ne lol vole. Easy kurva. Já taky nemám requisice uši. Já taky nemám requisice. Ale mě tady něco převál... Dobrou noc, Maketko. Dobrou noc. Tady něco jako docela jako převálcovává uši. Vá. Vá. Co zase není, ty zase není energie do prdele práce ty vole, to je, není normální vej tohle. Pomůže mi tam někdo, nebo mi fakt necháte mě jako sežrat? Já potřebuji udržet tady tohle z toho. Pracujem na tom, něco k tobě posílám, bruku. Taky na tom pracuju, velmi. Velmi. Velmi, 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 velmi. Já jsem právě koupil špatné vozidlo, výborně. A Vanku, co jde diskovat, ne. Message received and understood. On tady spine gaunty, vole, úplně. Jo, oni mě papaj taky vzali, základně ty čupky. Yes, my lord. Takže stavíte všechny základny už, jakože stavíte rekvizice a tak dále, to je nutný, to potřebujeme. Ano.
Literálně ano. Co to je? O, kurva. Raveners. Kolik vás tady do prdele je? No, ty ranedě vlastně. Oh shit, ty ranedě. Right. Pamatuju si už. Já tak feeluju, že to máš jako takhle jako fixiku, ale tyhle... We are the Emperor's chosen. At your command, fear our land. Posílám nějaké posily. To bylo super. Děkuji. Není toho moc. Sakra. Ale stejně děkuju. Hej, ty boty půzdní brokovnice nejsou byl špatný, ale ty bríčrech. Hra za koho? Za Tau. No, hoši, hold, bude se mít trošku blbej den, no. Možná trošku víc. Yes, most beneficent one. Build routine 721 initiated. Task unfinished is a prayer unanswered. Squad broken! Hey, are you ready? Are you ready? Yes, Lord. Yes, most beneficent one. Acquiring targets. Yes, Lord. Under fire. Build routine 721 initiated. Jo, to je Kinefex, aha, aha, jo, chápu. Chápeš, feeluje, říkáš, jo? To už je horší. Já jsem si říkal, už tomu nic neděláme. Když podíváte do toho tunelu, mezi jak mám u sebe, tak to tady zahoří. Když se podíváš do mý základny. Že? Když se podíváš do mý základny, tak to taky trošku hoří. Mhm. Where the fun begins, ty vole. This is where the fun begins, no. Jestli tak, proto jsem řekl, že budu dělat jenom hele hondy. Lion Guard! Jasně no. Slyším jako tady ta uhlášky a jsem způsobně to těší, ale... Já se snažím. Co se není energie furt není, goddammit. Build routine 721 initiated. It is better to die for the Emperor than live for yourself.
Ale no ta... To bolet, bolet, můj mozeček. Bolet, jsi to bolet, bolet. Mori. Skurvený kagnefax, ale fuck off. Can you like fuck off? I pay you 200. To go fuck yourself. Yep. Ústup. Creamerem. Aha, tak to bude zase moje servitoři. Upsík do psíku. Jak to, že vole nemáme s power? Jak to, že není power? Jak to? Kdo to dovolil? Kdo dovolil to, že vole bude odstávka Černobylu? Hm? Kdo to dovolil, vole? Ty jeho jméno. Chci jména, vole. Jak to jde u vás? Chápu. Jakoby bývávalo dobře, no. A co Garda? No, není to zas tak dobrý. Chápu. Tohle ne, můžeme přežít. No a jak pa, Japaše máš ty, pane Svém? Potřebuju už nakupovat jako těžší této suity. Protože mě vždycky zaženou. A protože u mě by to taky vyřešili třeba Terminátoři, no. Jakoby, kdybych měl. Kdybych měl. Okej, okay, já jdu pomoct doktorovi. Jo, promiň, máš tady z boku takovej kamarádský, děkuji. Kamarádský kivlík, ty vole. Mám dva tyrangardy v tom, jo, prosím vás, v základně. Pušný. Jsi nás byl jako jediný, jo. Já to nedávám, to musím. Ale to dáme. Máš ještě nějaký stavitel třeba u mě nebo u Savíka? Ne. Do it. Koupím extra XB 880. Já to potřebuji více energie, fuck. Dobře, teď by se fakt kurva hodila ta manta. Oh yeah. Tak ty jsi tam, aha. Rychle. Broadside in, nice. Jo, já tě tady asi nechám, ať prostě pomáhají jako nějaká AT jednotka. Teď musím co nejdřív dostat pryč, víš? Even in death, I
budu je posouvat s tebou. Yes, most beneficent one, I exist to serve. Yes, Lord. I exist to serve. I have awoken. Command me. I will be there soon. You pull up Uberfax. Holy shit. I am the instrument of his will. Štěstí na tohle jsme, chci říct, aspoň trošku připravený. Jasně. Trošku. Ale možná udělat další štítový generátor nebude úplně od věci. A z toho udělám ty vole základnu rebelu. Yes, most beneficent one. Under fire! Under fire! It is better to die for the Emperor than live for yourself. Pak oni udělali nějaký bio acid note, nebo co to je, a to střílí prostě mimo zónu. Jo. Jo, no, to jsou... Oh, that's can't move, ty vole. To jsou těžce nené věci, no. Dobře, tak to bude ještě... Bude ještě battle suite. Taky to tady pociťuju. Jo, naštěstí pro Cydy můžou taky střílet přes zónu. Yes, přes kopec, jakoby jo. Jo, jo, ale nedělej moc damage. Proč, že mi rozstřílali moje raketový vozidla. Trošičku udělalo jako ne ejchufu tralala. Ani touch your ding dong? Wolf Regu, víte, tady jsou úplně taksi dva uprostřed. A... Jakmile jen mají... Neuděláme, jen to říkám, jakože... Tak je zaměřím těma... Battle suitama, ale jakmile je najdu. Tady jsou, když se uvidíš, tu obrovskou věc tady. To titána, de facto. A jo, už ho vidím. Já jsem si říkal, že, že je těžký ho přehlídnout. Ano, co mi až teď objevil na tom. Zaměřím ho všemi broadsidy. Concentrate the firepower on the Superstar Destroyer. Under fire. I am ready to serve again. Faith is eternal. Acquiring to me, targets. My brothers. At last, back to war. Yes, most beneficent one. Virgon už je tady, jo. No to je nyní. Jde díky mě ten Hellfire, jo, nevím proč. Myslím si, že se zabloudil. Nohoši, severní vítr jsem ztratil. To tak už, jo. To už jen teď kont. O to neslyším rád. Tam už to je jenom jako pozastavovačka.
Já zkusím koupit nějaký tanky a poslat je k tobě. A máš jak nějakou rezervní základnu nebo jako úplně hotovo? A mám jakoby tu svou hlavní, jako to samozřejmě mám. A záleží jak jakoby, když to řeknu blbě, jak rychle se stihnu postavit defense na, no, na mou levou stranu. Sám na stranu? Ale... Nicht gut, ty vole. Vzhledem k tomu, že už jsem teď uznal, že už jsem tečou, tak to... Jo, oni mají vlastně ty aláhu bobíky, co vybuchujou na potkání. Nít věcička, no. Já udělám ten UBFX s mým přesedem. Jakoby fíluju, no. Nedáváme žádný damage, ale... Další vozidlo. Já sleduju, jak jdu ty HPčka, vole. To tebe už tady doslova zasekl, jo. Ty krávo. Pak došla energie. Jo, ta je hodně špatná. To ten Carnifex rozbil tu mantu, jo? Jo, ten Hammerhead ho rozkousal, no. A měl stejně už málo HPček. Kámo, ty spore klastry jsou peklo. No. To běžíš fixy. Jako... Ty krávo. Isn't it really bad? Mhm. Jako ty tři bio acid hive nody. To je mazec jako.
To je mazec. To je fakt jako mazec, ty vole. Týpek tady prostě už jede Carnifexe, jenom Carnifexe na běžícím pásu. Samozřejmě Uberfexe a další, to je jako jasný. Jo, on tam já má... Já si pokusím, doktore, udržet tvůj, ten tvůj flank, ale jako... Já to chápu sebe. Nic neslibuju. Ta-da-ta-ta-ta. Jsme už potrava. Jsme potrava. Komisarka netit. Jo, to je tam co spamuju, oni se na chvilku drží, chvilku. Rostomilý. Ale pochybuji, že ten UBFX prostě něco, to je prostě... Oni mají doslova nad náma vykopaný tunely. To je hustý. Nechutný. Nechutný, ale hnusný. Teda hustý, tak. A ono i hnusný. UBFX, Termigon, Trigon, whatever the fuck that is. I have the enemy in my sights. In our sights. We're under fire. This prey has teeth. Yeah. Ani prd. Ani očko jsme nenasadili. Kámo, ten Trigon mi tady lítá, vole, sama tam, vole. Toto, jo. Jej, to jsem potřeboval. Pilars, jej. Co padá z orbitu? Co to je? Jo. Teď mi tady dali pálers do bejzy. Takže ty tvoje battlesuity jsou krásný, pane Sevíku. O tom žádná. No, musel jsem je koupit už asi po třetí. To tak jako třetí vlna, co právě teď posílám, jo. Já jsem si, že asi bude lepší, když už si je necháš na základně, jo, ale... Já mám přesně, že Tau Empire ty vole neudělalo tolik battlesuitů, kolik já jsem jich poslal. No, takže, to bychom měli. Last March of the Ants, no. Jak tam projítla ta plazma, vole? U těch suitů. Energie došlo. Kolik tam mají těch zoantropů? Ano. Každopádně... Ty vole. The last march of the Tau, ty vole. Tomu Trigonovi je úplně to, že do ní střílím. Jo, no. Takhle, já jsem rád, když vidím ty titulky, ty věci tam. Tak je to super, protože... Hele, mám military 7000, vy máte 3,5 a 2,5, dobře. Mám military, mám technologii 4300 a vy máte technologii 1400 a fix má 500. OK, pojď. On má militarku 8200, technologie 24000. Krávo. 24000. Do prdele. Jeho score je 277000. Mhm. Moje a 60. Tam mu to je jedno, ty vole. Jo, tam prostě běhá si tam něco tak jako. A líbí se mi, jak tam posílácky pojednou, aby se to jako hezky jako užilo, víš co? Říkám, tam jediný jako problém začal být, jakmile oni začali mít artilerii. Jakmile nás začali prostě zpátky tlačit ty bio acid hive nody, konec. Konec prostě.
Já jsem se ale tady ještě nedostal, že? Abych stavil ty svoje Archer jako platformy, ale prostě nešlo. Já to říkám, já jsem byl zaseknutý prostě na tech level 2, takže veškerou energii, když to řeknu, protože jsem vložil do turetek, abych aspoň se udržel tu linii, no. A i tak prostě potom vyšli do základby. Ty jsi jako dělat jako by neměl, že jo? Ty byste měl fakt tlačit jako, jako jednotkama. Dává to spíš do jako pohyblivý obrany, než do želvání, víš? Jsou to nějaký jako, vezmi si jak hraju já vlastně jako to tlačím co nejdřív můžu, abych měl ten prostor, chápeš, ten životní prostor. No ty vole, už točí ze všech směrů, oh fuck. Mám už to vlastně, na co? Na ty červený víc co prostě jako. A to tady. Budeme ještě pokračovat nebo? Ale pro dnešek už ne. Přece jenom už máme 10 hodin. Pokraču do Windowsu. Pokračuji do Windowsu, přesně tak. A u mě byl asi ten největší problém, že mě trošku porazila ta mapa. Úzký koridor a town není dobrý mix. To samý pro mě, no. To samý pro mě prostě. Já když jsem tam tlačil ty tanky, tak jsem se vytočil ven, ale než jsem to tam nějak vůbec formovat, tak prostě on mě prostě zahltil těma malýma jednotkama úplně stejně jak Seva. No ten Pathfinding dostal strašný záchvaty v takovýchhle jako koridorech. No. Takhle, nedělám si iluze, on by možná byl desnej i na rovných plošinách, jo, ten počítač, ale... On měl resources 294 tisíc. Ano. To je hustý. Když se podíváš na mě tady? Už jsem out. Tak nic. Jsem foul, auf. Ale jako mazec, no. Mazec. Nicméně, my děkujeme, že jste dorazili v takhle hojném počtu. Jsme moc rádi, že se k nám připojil i Sevík nakonec. To bylo moc niny, takhle ve třech to si rád. To bylo super niny. Ráda. Zítra přijďte se podívat večer na Deep Rock Galactic po dlouhé době. Na to podíváme se Sojkou a s Verdíkem. Já, doktor, Sojka a Verde. A mějte se krásně, užijte se zbytek večera. Ať vám to zítra v práci či ve škole uteče. Máte dobrý den, máte dobrý pátek a já hodím patrony pro naše patrony a za mě dobrou noc. Ahoj. Ahoj.